V neděli 28. března panoval na hradě Pecka již od rána čilý ruch. Své zboží vystavovali různí stánkaři. Důvodem takových příprav byl příjezd Krištofa Haranta na hrad, aby zde opět po roce oficiálně otevřel hrad pro turisty. Lidmi vyhlížený hradní pán se objevil na cestě společně se svojí chotí a se svou družinou. Kastelán přivítal Krištofa Haranta z Polžic a Bezdružic a omluvil nemocnou kastelánku. Panovník byl podrobně seznámen se změnami, které se na hradě udály. Viděli jste, jako nějaké opravy se přece jenom dělají, to z grafitonový, které potěšilo pana Krištofa Haranta. Jinak je opravená také celá západní stěna Harantovského paláce směrem tedy k Novém Patce a plánuje se tedy provedení nových vstupů do sklepu, čímž by se měla uvolnit místnost za černou kuchyní, kde potom bude zřízena místnost, kde budou se provádět svatební obřady, takže se tím pádem uvolní celý horní rytířský sál, kde bude moct být prováděna normální expozice, tam bude možná i nová. Návštěvníci byli z pána hradu opravdu nadšení a sešlo se jich skutečně hodně. Krištof Harant posvětil svým dotykem klíč od hradu a společně s kastelánem odešli na tradiční první prohlídku hradu. Dobrý pokrok. Samozřejmě kanalizace ve městě je výborná věc, ale hradu už by se to také mohlo trochu dotknout. No, s fasádou, to už říkal pan Kastelán, pokud to půjde tímhle s tím tempem, máme na to asi tak 200-300 let, ale směr je určitě dobrý. Pro hradního pána a pro první návštěvníky hradu bylo připraveno i taneční vystoupení. Na celém hradě bylo nepřeberné množství stánků se suvenýry a s občerstvením. V útrobách hradu byly stánky nejvíce soustředěné na blížící se Velikonoce. Na pece změnit? No, v hradních komnatách je poněkud chladno v tuto roční dobu. A přestože mám šaty k tomu provedené, není to vždy to, co by to mohlo být. Šermířské klání mohli návštěvníci zhlédnout společně s hradním pánem na nádvoří hradu. Vystoupila skupina historického šermu Sinister z Prahy. Takové otevírání hradu se uskutečnilo již po 5., takže se z toho stává krásná tradice. Hrad Pecka má připraveny i další kulturní akce. Zmiňme dobývání hradu či netopíří noc. Pro naši televizi Jitka Sochorová.